prvků a jejich obrábění. Mám zde pozvánku na příští webinář, který se bude konat 17. února, opět od 1 hodiny a na téma drátového řezání DKMCAD již v 5 osách, tedy předali jsme 1 osu, a to 5. V pravé části vaší obrazovky vidíte předběžný plán na tento rok. Proč předběžný? Protože můžeme témata ještě lehce měnit. Data jsou už pevně daná. Ti z vás, kteří nás sledují pravidelně, můžete si tyto data zapsat do kalendáře. V levé části vidíte webináře 2016, zatím je tam jenom jeden, ten dnešní. Webináře budou vždy od 1 hodiny po dobu zhruba 45 minut. Je opět vyhlášená celoroční soutěž o ceny. Tato soutěž hodnotí nejaktivnější účastníky webinářů. Minulý rok jsme vyhodnotili 16 nejaktivnějších účastníků, kteří od nás získali dárek. Máme 2 novinky, jednu takovou polonovinku, nahrávání webinářů, tentokrát již ale nahrávání na YouTube, prolinkování na stránku solidcam.cz. A máme bonusové soutěže. K bonusovým soutěžím se ještě dostaneme. Když jsme u těch internetových stránek, zde vlastně vidíte internetovou stránku nahrávání webinářů. V pravé části si můžete všimnout nové grafiky. Už rovnou si můžete dané video přehrát právě na stránce solidcam.cz, ale také na stránce YouTube. Stačí napsat do vyhledávače solidcam.cz a najdou vám veškeré videa právě na pro firmu solidcam.cz. Já se nyní přepnu na internet. Máme zde také Facebook. Na Facebooku vidíte nejaktuálnější informace. Zde například vidíte webinář, na který se právě díváte, ale také informace, kdo získal dárek právě kvůli aktivitě na webinářích. Zde vlastně vidíte jmenovitě vypsané, takže pokud se zde vidíte, určitě jste dostali již dárek poštou, pokud ne, můžete očekávat v nejbližší době. Budeme pokračovat. Mám zde stránku solidcam.cz. Pokud se chci podívat, potažmo si stáhnout i dnešní webinář, stačí zabrouzdat do kategorie semináře, nahrávky webinářů CZ. Zde toto okno je ještě původní, jak bylo minulý rok, ale stačí kliknout na jakoukoliv dlaždicí a už máme zde všechny webináře nahrané. Můžete si je tímto tlačítkem stáhnout, potažmo tímto tlačítkem přehrát. A nebo se můžete připojit na kanál YouTube, napsat si solidcam.cz a už vám to tady nabízí webináře, abyste se na ně mohl podívat. Když jsme u minulého roku, mám zde bilanci webinářů, bylo jich 10, byl každý měsíc mimo letních prázdnin, vždy ve středu od 1 hodiny po dobu 45 minut. Byla vyhlášena celoroční soutěž o ceny stejně jako tento rok, nahrávání webinářů, máme zde vypíchnuté 3 nejsledovanější témata. Nejsledovanější téma bylo, co uvidíte na MSV, další možnosti pětiosého obrábění a třetí nejsledovanější typy a triky ve 3D HSR HSM obrábění. A bylo o 45% větší sledovanost než v roce minulém. Velice vám za tohle číslo děkujeme. Zde je ještě graficky znázorněno, o které webináře byl největší zájem. Můžete se podívat, na který jste byli zaregistrovaní a budeme pokračovat. Mám náplň dnešního webináře zde. Hlavní téma náplň dnešního webináře je automatické rozpoznávání prvků a jejich obrábění. Také známé pod anglickou zkratkou AFRM, které právě vychází z anglického překladu. AFRM znamená rozpoznávání, kapsování, sražení a vrtání. Dále se podíváme na proces průvodce dírou a na operační proces automatické vrtání rovnou i s technologií. Dnešní bonusová soutěž. Jak ta bonusová soutěž vlastně bude fungovat?
Já vám po skončení praktické otázky položím jednu otázku, vy na ní písemně do dotazového okna webináře, je to kategorie Questions, jak určitě znáte, napíšete správnou odpověď. Vyhrává první, tedy ten nejrychlejší, a se správnou odpovědí. A dneska soutěžíme o kšiltovku Solid Vision. Tím děkujeme partnerovi Solid Vision za poskytnutí této ceny. A máme zde dotazy. Dotazy znášejte pomocí webinářového prostředí v pravé části vaší obrazovky písemnou formou. Sekce Questions. Zde právě můžete také odpovídat na jednu otázku, potažmo pokud mě špatně slyšíte, můžete opět napsat. Dotazy vám budu zodpovídat po skončení praktické ukázky. A jdeme na praktickou ukázku. Máme zde tento díl. Tento díl má poměrně hodně kapes a hodně vrtání. To znamená, že právě využijí možnosti automatických funkcí. První automatickou funkci, kterou využijí rozpoznání kapsování. Tuto funkci naleznete nahoře v panelu Command Manager, kde máme kategorii rozpoznání a zvolím si tu první možnost rozpoznání kapsování. Zde stačí kliknout tlačítko Nová geometrie. Zde si ještě můžete zvolit, který průměr nebo od kterého průměru budeme obrábět a od kterého průměru budeme vrtat. Když já se ještě zpátky vrátím do okna SolidWorksu, tady si můžu změřit kliknutím na hranu, že tato kapsa má průměr 50 mm a například tohle vrtání nebudu chtít obrábět. To má nějakých 17,9 mm. Takže bych zadal hodnotu 20 mm, neboli větší kapsy jak 20 mm budu chtít obrábět. Což se jedná o kapsy kruhové. Takže dám tady 20 mm a kliknutím kamkoliv na model se nám automaticky zanalyzuje model. Nyní vlastně vidíme, které všechny kapsy nám vybral. Zatím kapsy můžeme nechat, i kdyby nám nějaká nevyhovovala, můžeme ji v průběhu odstranit nebo odškrknout obrábění. Tlačítkem OK potvrdím tento výběr. Nyní si vyberu nástroj, stejně jako u operace kapsování, mám tady válcovou frézu průměr 20. Roviny. Zde mu řeknu, jaký krok udělat do jednotlivých kapes. Můžu zvolit 10 mm, můžu více. Pokud nechám zatrhnutý stejný krok dolů, tak se mě rozpočítají, aby všechny výšky kapes byly stejné. V technologii mu jenom řeknu, aby nechal 3/10 přidavek na stěnách, protože budu následně dokončovat menší frézou. A tlačítkem uložit a přepočítat vytvořím operaci. Ještě mě zde solidkem informuje, že rádius nebo délka nájezdu je příliš velká. To znamená, že vám upraví nájezd tak, aby se zde vešel. Tlačítkem OK potvrdím. Mám vygenerované dráhy. Vidím například zde u otevřených kapes, že mě najíždí po šroubovici. To mě nevyhovuje, rozumím do uzavřených kapes, ale do otevřených nechci. To znamená, že já mám v kategorii otevřené kapsy zatrhnout za tržítko nájezd zvenku. Tlačítkem přepočítat se mi vytvoří nové dráhy. Zde si také můžete všimnout, že on vlastně například tyto dvě kapsy, které jsou právě vyznačené, obrábí na dvě hladiny. On obrobí tyhle dvě kapsy po tuto rovinu jednou operací, nebo jedním cyklem, všechno máme v jedné operaci, a následně pokračuje tuto kapsu a až teprve ten vnitřek. To je ta výhoda právě u rozpoznání kapsování proti obyčejnému standardnímu kapsování. Tady bychom museli složitě vybírat řetězec, aby se nám to obrobilo právě takto. Dále, co bych chtěl třeba například udělat, že mě nemusí se obrábit tato horní kapsa. Tu kapsu už mám načisto vytvořenou, to je to vlastně čelo, to jsme nějakým způsobem přeprášili. Mohu ji vypnout. Vypíná se právě v geometrii, máme tady tlačítko upravit geometrii, můžu si vybrat, kterou budu chtít právě upravit. Výhoda je, že u každé kapsy je napsaná Z úroveň. Vidím, že ta horní plocha mě leží na nulovém bodě, to znamená, že ta hodnota bude nulová. Stačí si kliknout na jednotlivou plochu, vidím, že se mě vysvítí růžově, odepnu, tlačítkem OK potvrdím, dám přepočítat
a horní čelo se mi již neobrábí. Mohu pustit simulaci. Simulaci mohu zpomalit, aby se vykreslí všechny kroky, a můžu pustit. Začíná mě obrábět z vrchu dolů. Pokud by mě nevyhovovalo, že najíždí takto a následně rozkapsovává, můžu samozřejmě zvolit možnost, aby se choval jako kontura. Tím pádem se nám zvýší počet přejezdů rychloposuvem, ale už na každém uživateli, jak bude chtít právě dané kapsy obrábět. Simulaci zlehka zrychlím, aby jsme se posunuli dále. Tímto způsobem vlastně on vykapsuje veškeré kapsy na našem modelu. Už více zrychlovat nebudu, aby se vám to moc nesekalo. Tak a máme vlastně vykapsováno. Můžu se podívat na aktuální zbytkový materiál. Vidím, že vlastně máme růžové dna a na bočních stěnách nám zůstává právě ten přídavek 3/10, potažmo například zde máme až 0,5 mm, rádius nástroje byl větší než je rádius rohu. Zde si můžete všimnout, že nám zbyl nějaký materiál. Já tento detail trochu zvětším, aby jsme ho lépe viděli. Zde si totiž můžete všimnout, že tahle kapsa má ve spodu rádius. Já bych chtěl touto 2D operací tento rádius ale také vyhrubovat. To znamená, že tento rádius bych chtěl třeba vyhrubovat po 2 mm. Tuto hodnotu samozřejmě můžu také zadat, opět v úpravě geometrie. Zde máme totiž tlačítko na zaoblené rohy, tlačítko počet kroků. On sám ví, že maximální rádius na našem obrobku je 10 mm. Tak já mu řeknu, aby vytvořil 5 kroků. To znamená, že každé 2 mm udělá 1 krok. Tlačítkem OK potvrdím, můžu dát uložit a odsimulovat. Nyní simulaci pustím ještě rychleji, jde nám o ten výsledek. Už teď vidíte, že on nám vlastně ten náš rádius více vyhruboval. Právě na těch 5 kroků tento rádius R10. Radius 10, to znamená, že už tam mám méně zbytkového materiálu. Samozřejmě bych tam mohl dát více kroků, nebo to můžu vyhrubovat například toroidní frézou, tata nebudou takové velké zuby. Nyní použijí zbytkový materiál. To znamená, že operaci rozpoznání kapsování si tlačítkem uložit a kopie skopíruji. Geometrii zanechám. Vložím si menší nástroj. Další v nabídce je nástroj válcová fréza, průměr 6 mm. V technologii mu řeknu, stejně jako u standardní u standardní operace kapsování, že pojedu na zbytkový materiál. Předchozí průměr nástroje mu zvolím tu předchozí frézu. Můžu samozřejmě vypsat průměr, pokud si ho pamatuju. A z typu frézování oddělené oblasti zvolím okolo kontury, aby nám obrobil nejen kouty, kam se nevešel, ale také stěny, kde jsem nechal přídavek 3/10. Tlačítkem uložit a přepočítat na vytvoří novou operaci. Můžete si všimnout, že vlastně kam se nevešel předtím, tak ty dané kapsičky udělal znovu, včetně těchto malých žeber, tam kam se vešel, nechal nějaký zbytkový materiál, také dokončil. Pokud bych nechtěl, jak je zde vidět, dokončovat touto válcovou frézou tento rádius, mohu tu možnost vypnout. To znamená, že v úpravách dám počet kroků na 1. Stejně jak bylo předtím. Dám uložit a už tam mám vlastně 2 kroky na tuto plochu a následně 2 kroky na tuto plochu. I z druhé strany. Mohu pustit simulaci. Simulaci nyní zpomalím a mohu ji pustit. Můžete si všimnout, že vlastně on obrábí pouze tam, kde předchozí operací nechal nějaký materiál, plus tam, kam se nevešel. Nemusíme nic ručně kapsu po kapsičce obrábět, můžeme takto zadat veškerou geometrii naráz, i když geometrie, jako například zde, sousedí mezi jednotlivými kapsami.
Podívám se na ten zbytkový materiál, kapsy mám načíst, kromě tohoto rádiusu. Tento rádius bych dokončil operací HSS, no pokud mám správný nástroj, může být i operací kontura. Budeme pokračovat. Máme zde poměrně velké množství děr. První operaci na vrtání si zvolíme možnost rozpoznání vrtání. Tato funkce nám rozpozná veškeré díry na našem modelu, pouze ale v tom jednom směru. To znamená, že mám Z takto položeno na horní ploše, osa děr je kolmá právě na můj nulový bod, tak veškeré díry v tomto jednom nulovém bodě mě zdetekuje. Pokud bych měl díry z boku, vytvořím si polohu nebo nulový bod právě na ten druhý bok a on mě nande ty díry kolmé, neboli spíš rovnoběžná osa díry na Z našeho nulového bodu. Dám si novou geometrii. Zde mám velké množství filtrů, pokud budu chtít nějakým způsobem vyfiltrovat díry. Podle průchozího potažmo slepé díry, podle průměrů horních rovin, spodních rovin, třeba i když je mám barevně rozlišené a tak dále. Nebo je tlačítkem vyhledání děr, můžu prostě vyhledat všechny, následně si zvolím, které budu vrtat. Mám zde několik skupin, toto je skupina číslo 1 a pokračujeme dál, toto je 2, 3 a 4 jsou tyto dvě velké díry. Tlačítkem OK potvrdím. Jdeme do karty nástroj, dáme tlačítko definovat. Já budu chtít všechny díry naráz navrtat. Zvolím si tady navrtávák nebo srážeč podle toho, co vy používáte. Mám tady průměr 18, tlačítko vybrat vyberu. Jdu do kategorie do karty roviny a můžete si všimnout, že proti standardní operaci vrtání nám vlastně zmizely veškeré roviny. Ale přibylo nám tlačítko upravit hloubku. Na to tlačítko kliknu, trošku si roztáhnu panel Feature Manageru a vidím tady vlastně ty dané jednotlivé operace, jednotlivé skupiny. Pokud náhodou nevím, která to je skupina, třeba se přiblížím a budu chtít vidět, která skupina je tato díra, stačí na tu díru takto kliknout, ona se nám vybarví, nebo na nějakou další a tak dále. Já nyní budu chtít všechny díry navrtat. To znamená, že já mu dám nulovou hloubku na všechny díry a pojede do hloubky minus třeba 2 mm, opět použít na všechny skupiny. To znamená, že všechny díry nám navrtá do hloubky minus 2 mm. A já mám tady skupinu 4, to je tu, co mám právě zobrazenou, která má sražení. A já bych toto sražení chtěl již obrobit tím navrtávákem. To znamená, že já si dám nulovou hloubku a zvolím si hodnotu průměru nikoli v 9 vrtané díry, ale velikost právě toho mého sražení. Tlačítkem použít si tuto hodnotu uložím. Zde také můžete vidět, jakou hodnotu on bude nyní obrábět. Tlačítkem OK potvrdím, dám uložit, můžu si zobrazit dráhy a vidíte, že on vlastně obrábí všechny díry. Když jsem si všiml, že on obrábí i tyto dvě velké, to já nebudu chtít, tak já si danou skupinu najdu, můžu ji vypnout, tlačítkem uložit. Tyto díry vlastně už nebudu navrtávat ani vrtat, jsou už prostě obrobené. Mohu pustit simulaci. Zpomalím, pustím. Nyní on navrtává všechny díry právě do hloubky 2 mm, kromě těch se sražením. Pokud by někomu nevyhovovalo, že obrábí díry tak, že jejich propojení rychloposuvem je přes nejkratší vzdálenost, můžeme klidně zvolit možnost tak, že bude obrábět pouze podle skupin děr. To znamená, že vrtá nejdřív jednu skupinu děr a bude pokračovat. Tak podívám se na aktuální zbytkový materiál. Tak zde vidím, že on vlastně navrtal ty 2 mm a zde vidím, že navrtal včetně toho sražení. Ještě jsem říkal možnost, aby nám navrtával podle skupin děr.
Stačí v technologii zatrhnout tržítko dokončit skupinu děr. Tlačítkem uložit se nám bude vrtat, nám ty skupiny budou vrtat podle právě daného pořadí. Samozřejmě můžu uspořádat to vrtání ještě podle mnoha vzorců, opět záleží na vás. Můžu pustit simulaci, aby jsme viděli, že nám navrtává podle... No, to bylo poměrně hodně rychle, nevadí, tak já to ještě jednou pustím. Bude nám navrtávat podle skupin děr. Jednou můžu zrychlit. Snad to nebylo moc rychlé, snad se vám to nesekalo. A takto můžeme dál pokračovat. Tlačítkem uložit a kopie si skopíruji danou operaci, geometrii zanechám, jdu rovnou do nástroje, dám definovat, mám tady nástroj průměr 12 mm. Pokud si nejsem jistý, jakou díru budu vrtat, stačí kliknout do políčka průměr, kliknout na danou díru a on ji sám přepíše na průměr 9 mm. Ještě mi zahlásí, že všechny hodnoty průměrů a tak dále, to znamená, že já mám vybranou v geometrii všechny díry. On mě tímto říká, že ten nástroj průměr 9 není vhodný pro všechny díry. To nám ale nevadí, protože my si je vypneme. Jdeme je teda rovnou vypnout. Říkal jsem průměr 9 mm. Ještě první, než začnu díry vypínat, si zaktualizuji původní hodnoty, abych nenavrtával do hloubky 2 mm. Dám tlačítko pravé a dám možnost obnovit data z modelu na vše. Průměr 9 mm, to mám zde, takže tady průměr 6,8 můžu vypnout, průměr 11,5 můžu také vypnout, tyto nechci, průměr 9 nechám, tyto také nechci, tady mám průměr 11,5, ty můžu také vypnout. Tady mám průměr 15, ale já se samozřejmě můžu přiblížit a podívat se, co to znamená ten průměr 15. Je to průměr 15 na té horní hraně. Já když si kliknu zde do hloubky, vidím, že i tuto díru mám průměr 9. To znamená, že tuhle skupinu si nechám a skupinu 8,8 mohu vypnout. Tlačítkem OK a uložit se mě uloží a vyvrtají právě nyní tyto skupiny. Můžu vypnout možnost dokončit skupinu děr, ať tam nemáme moc rychlopřejezdu. A mám vlastně vyvrtáno. Dále mohu použít různé cykly. Kliknu si na tlačítko vrtací cykly, zvolím si cyklus u Haydnu 203 a řeknu mu, aby každý 3 mm utrhl třísku. Přepočítat simulaci o jedno zpomalím a pustím. A už mi navrtává pouze ty díry o průměru 9 mm. Takto bych mohl pokračovat na další skupiny děr. Obrovská výhoda této operace je v tom, že díry nemusí být vytvořené přes průvodce dírami v SolidWorksu, nemusí být vytvořený, nebo když bude vytvořeno více průměrů, najde je úplně všechny. Nevýhoda u téhle operace je v tom, že opravdu si musíte nastavit všechno sami. Od toho nám ale tady pomůže možnost průvodce dírou, přesně proces průvodce dírou. Stačí tuto hodnotu vybrat, já mám například zde díru se závitem, je zde vidět, stačí kliknout na tlačítko díry se závitem, vybrat jednu z těch děr, SolidWorks neboli Solidkem nyní vybere všechny díry stejné této díře, tak to nám je zvýrazní, tlačítkem OK potvrdím, nyní nám ty díry vytváří, jenom mi tady hlásí, že tyto funkce G 83, 84, 82 byly nahrazeny na Haydnu cyklem 200. To je všechno. Souhlasím, tlačítkem konec potvrdím a mám vytvořené veškeré operace. Já je uvolním a podívám se, co to jsou za operace. První operace, to je evidentní navrtání, druhá operace nám to vyvrtá a třetí operace, pokud se nemýlím, nám bude vytvářet právě daný závit. Mohu tyto 3 operace odsimulovat, prvně si ale potlačím ty předchozí, ať opravdu máme přesnou simulaci.
Takže si pustím ty 3 poslední operace. Můžu zpomalit, pustit. Nyní nám automaticky zvolil nástroj, hloubky i technologii, kterou budeme obrábět. A nyní vlastně vytváří závit. Obrovská výhoda téhle technologie je v tom, že vlastně všechno udělá za vás. Vy samozřejmě si můžete daný cyklus upravit. Dále si můžete upravovat jednotlivé operace, můžete tam skládat cyklus stroje, můžete si je třídit a tak dále. Podíváme se do té 3. operace, jaký nám zvolil nástroj. On nám zvolil nástroj nějaký, tady máme průměr 10, stoupání 1,25, to znamená, že to odpovídá izonormě M10 x 1,25. Já samozřejmě si to můžu zkontrolovat, zdali SolidCam přebírá správně informace ze SolidWorksu. Vstuknu se zpátky do SolidWorksu, otevřu si ten díl a vidím tady díry M10 x 1,25. Můžu se zeditovat, podívat se, zdali opravdu ten název odpovídá. To je jakási výhoda, ale zároveň to může být nevýhoda. Jde o to, že pokud chcete používat možnost nikoli v rozpoznání vrtání, ale proces průvodce dírou, je potřeba tyto díry vytvořit právě přes průvodce SolidWorksu. To má obrovskou výhodu, že to vytvoříte jednou, veškeré hodnoty se nám přetáhnou do SolidCamu. Můžeme vyzkoušet třeba ještě rozdílný typ díry, tady máme díru se sražením, rozpoznání průvodce dírou, díra s kuželovým zahloubením, opět stačí vybrat pouze jednu. SolidCam si osahá model, vybere všechny stejné díry. Tak, máme veškeré díry, tlačítkem OK potvrdím a mám další skupinu vrtaných děr. Opět mohu odsimulovat. Správně měl nejdřív navrtat, včetně sražení, následně vyvrtat. Podíváme se, jestli odpovídá, navrtává, včetně sražení a vyvrtává. Podíváme se na ten zbytkový materiál, mám ty dané dírky na čisto. Tady té červené barvy se vůbec nebojte, je to vlastně znázorněné, že ta díra je podříznutá, protože se nám tam vytvořil závit, který není namodelovaný. Opět bych mohl vytvářet další operace na další skupiny děr. Nyní se podíváme na operaci rozpoznání sražení. Takže si vyberu možnost rozpoznání sražení. Funguje to úplně stejně jako při vrtání. Dáme novou geometrii, řekneme mu, jaký průměr budeme chtít obrábět, klikneme kamkoliv na model, omlouvám se, funguje to stejně jako při kapsování. Opět nám to tady vybralo hromadu ploch, tlačítkem OK potvrdím. Jdu do karty nástroj, definovat, zvolím si nějaký srážeč, tady mám 18, tak si skopíruju, zvolím si třeba 6, vyberu, úrovně, tady mu řeknu hloubku sražení, takže třeba 3/10. Takto, 3/10. Průměr obrábění. Myslím, že schematický obrázek nám říká přesně, co tím básník myslel. Průměr máme 6, průměr obrábění bude 4. A bezpečná vzdálenost, to znamená, na jakou hodnotu se nám nástroj přiblíží ke stěně. Pokud například zde bude odjehlovat, nebo zde bude odjehlovat, tak aby se nám přiblížil, jak blízko se nám přiblíží ke stěně, na tam třeba milimetr. Tlačítkem uložit se nám vytvoří veškeré dráhy, včetně nájezdů po obloučku. Už nám tady zde vytvořil nájezd po obloučku s danými rozměry. Mohu samozřejmě měnit. Simulace. Pustím, trošku zpomalím. A všude nám vytváří právě sražení o velikosti 3/10. Pokud bych chtěl pouze odjehlit, nechám tam prostě 0. Pokud bych nechtěl, aby mě obráběl zde tyto kousky, můžu ty roviny samozřejmě odmazat, pokud mě nevyhovují. Máme odjehleno, můžu na nějaký detail přiblížit, podívat se na ten zbytkový materiál
hrana je červená, to znamená, že je podříznutá 3/10. Tak mohu ukončit simulaci. To jsme si prošli 4, potažmo 3 základní funkce, tedy rozpoznání kapsování, vrtání a sražení a proces průvodce dírou. Nyní si otevřeme druhý díl a tam vyzkoušíme ještě složitější technologii. Je to také technologie na vrtání. Tato technologie nám nejen najde veškeré díry a nejen nám tu technologii vymyslí, ale také nás nijak neomezí v kinematice stroje. To znamená, mám zde vloženou 5osou hrmlovku, vytvoří nám rovnou veškeré vrtací operace také s polohami nulového bodu na celý obrobek. Já tedy tuto technologii pustím, jmenuje se to automatické vrtání plus technologie. Nyní vlastně SolidCam detekuje celý díl. Tak, už nás detekoval celý díl na nějakého pěkného průhledného stavu. Zde vidíme veškeré skupiny, co on našel. Různých tvarů, máme tam sražení, závit, nebo nějakým způsobem zahloubení. Můžeme si zde vyfiltrovat, co všechno budeme dělat. Například můžeme tady zvolit pouze složené díry, to znamená, že to není čistě vrtání, ale vrtání s něčím. Nebo máme tady nějaké díry s podříznutím a tak dále. Můžeme vyfiltrovat, které díry se nyní budou obrábět. Já nechám všechny, jdeme dál. Zde se můžeme podívat, co na daných skupinách bude vlastně dělat. Máme tady díru, která je složena takto z 2 válců. To znamená, že využije, bude vrtat vrtákem s rovným dnem. Můžeme tu technologii samozřejmě tady změnit typ, co on vlastně přesně bude dělat, pokud teda nejsem spokojen s tím, co mě vybral sám, nechám takto, jak je. Můžeme si změnit typy vrtaných děr. V další záložce si dané díry můžeme odstranit, pokud bych například zrovna tuto já nechtěl. Já ji budu chtít, nechám ji tam. Zde máme kartu nástroj a nyní se nám, jak je napsáno u popisku, vygenerují dané operace. Tlačítkem generují operace se nám začnou generovat. Veškeré operace na veškeré díry. Ještě nám to nahlásí, že opět nahradí cyklus, je to nějaký fanuk. Samozřejmě tuto technologii můžeme používat na více strojů za cyklus 200. S tím já zcela souhlasím. A máme hotové operace. Tímto křížkem vypneme tohohle průvodce a můžete si všimnout, že vlastně máme veškeré díry vytvořené. První, co vždycky dělám, si pustím simulaci. Takže si pustím simulaci, protože v této technologii jsou nastavené nějaké nástroje. Například, já to pustím, mezi tím budu mluvit, můžu trošku zrychlit, protože těch dír bude určitě hodně. Například máme tam dané typy nástrojů. Budu třeba vrtat průměrem 4, 6, 8, 10 a tak dále. Nemáme tam žádné atypy, třeba 8,3 a podobně. Může se někdy stát, že se vám díra, která je třeba blízko u stěny, nevejde právě do tohoto průměru. Já jsem vlastně zde našel právě tuto díru, proto vám to říkám, za chvilku vám to ukážu. Tak, zabourání rychloposuvem. Co to znamená? Nástroj, když vrtal, nám ťukl do modelu. Já dám tlačítko ne, nechám to dosimulovat. A můžete si všimnout, že on nám zde škrábl do modelu. To znamená, že mezi osou díry a stěnou byl stejný poloměr jako u nástroje. To znamená nějaký typizovaný. Podívám se ještě na simulaci, už nám proběhla. Tady si snížím přesnost na 10, ať se nám tam nevykreslují polygony. Všechny díry, které jsou červené, jsou vyzávitované. Vidím, že zde, jak nám to škráblo, nemám žádnou červenou skvrnu, to znamená, že se nám opravdu jenom dotkl. Takže já tuto možnost samozřejmě spravím. Můžu si změřit přes možnost měřit průměr díry a tuto stěnu vidím, že mám velikost 10 mm. Ta hodnota je v x 10 mm, to znamená, že ten navrtávák bude mít průměr 20.
Jedu nahoru s operacemi, jdu do karty nástroj a zde si najdu navrtávák průměr 20. Teď máme 25, 12, 16, tady 20. Já mu samozřejmě můžu zvolit menší, třeba 18. Otázka je, jestli tento nástroj máme právě na skladě. Měřím si díru, díra je průměr 12, takže 18 nám tam krásně vejde. Nyní to vrtá tak, že vlastně on vezme díru, navrtáju, vyvrtáju a tak dále. Já bych chtěl například seřadit podle velikosti nástroje, aby mě zbytečně tolikrát neměnil. Já si nejdřív dané operace takzvaně rozbiju. To znamená, že já si tuto skupinu děr odstraním se skupin. To znamená, že ty děry jsou volné, ty operace jsou volné. No a nyní je můžu automaticky setřídit, například podle velikosti nástroje, nejdřív středící vrták, potom srážíš, potom normální vrták a tak dále, od malého po velký průměr. Samozřejmě tyhle hodnoty můžu ještě přepínat, tlačítkem OK potvrdím. Nyní mi ty operace kompletně celé přeháže a když třeba odsimuluju tu polohu 1, tak nechci počítat, pustím si simulaci, tak mi dělá pouze tu polohu 1 a vždycky všechny nástroje, vždycky ten jeden nástroj vymění jenom jednou a tak dále. A tak to dál. Na každou tu polohu můžeme seřadit dané nástroje právě tak, aby se nám vyměňovaly jenom jednou vždycky na danou polohu. Tak dnes je to z praktické ukázky všem. A jak jsem sliboval, tak nyní je čas na naši otázku. Jenom připomenu, otázku zodpovíte písemnou formou, právě sem můžete vepsat vaši odpověď, to znamená, já vám položím otázku, vy mě zde napíšete, pošlete, já vám odpovím. Vy mě odpovíte, já vám řeknu, kdo vyhrál. Vyhraje první, tedy ten nejrychlejší, se správnou odpovědí. A otázka zní, jaká je anglická zkratka českého výrazu automatické rozpoznávání prvků a jejich obrábění. To bylo hodně rychlé, tak už tady máme odpověď a vyhrává pan Pavel. Gratuluji, informaci předám marketingovému oddělení, aby vám poslal tuto výhru. Moc vám děkuji a dříve, než se budeme věnovat dotazům, mám zde jednu anketní otázku, tak já vám ji pošlu.